Takže taky divíte z dalšího videa. A jsem tady s Vojtou. Tady taky natáčí. Čusík. Jo. A dneska jsme na ledu. Na mini ledu. A naše tašky, no? Píči, to klouže jak svině. Hej, pojď sem, Vojto. Jo, úplně pohoda, vole. Hej, pojď sem. Není. Vidíte, tady je díra. Ty. Čím to je? Lidi. Vidíte tu díru? Aha, tady to drží. Hej, tady to drží, kámo. Strhej, vole, to krupe jak svině. Tady taky, ty vole. A tady už ne. Tak můžete... Jdem zase sem. Dále, jo? Ale trochu bylo. Tamhle jsme zádu byli. Tamhle. A jdem sem. Jenom tady na... Dobrý, v pohodě. Tady je to všechno. To bylo tam, já jsem tady dupal na malinký. Kam to tu? Kamo, tady to je čistý úplně. Hej, a tamhle, vidíte to lidi? Vidíte? Já to přiblížím. Blbé přibližování, promiňte. Pojď. Dáme jim, pojď. A budeme natáčet Minecraft. Určitě. Bude i Bed Wars. No ale potřebuji pomoct Dragonu klidit, víš? Co? O, krupno. Hej, jdem ještě jednou spát tam, jo? Pojď. Ty vole. Co? To hej, zkus to. Ne, tam. Tam musíš tam. Sem? Jo. Ne, sem, Ježíku, sem. Vidíte, to je mimořádný. Takhle velký let, kámo. Takhle velký. To je dost. What, kámo, ty to kluže.
nebo třetíte. Wow, kámo, to klouže mega moc. Hej, takže určitě dejte odběr a like a určitě bude i Bad Wars. Určitě bude Bad Wars. Určitě bude Sky Wars. Kámo, tvrdý. V pohodě, já jdu teď na to malinký, kámo. Takže čau lidi, dneska vás vítám u dalšího videa a... Ty pičus. Jo? No. A tady, jak vidíte, máme led. Tak koukejte tady. Je to bezpečný, je to takovýhle led, jo? Pojďte. Kámo, teď se to vyčistil. Musíš spadnout, abys to uklidil. Koukejte! Hej kámo, a tady to bude konec. Takže tady to bude konec tohoto videa, tak čus. Takže čau. Teda. OK. Takže sami můžete vidět, tak jestli to uvidíte teda, tak Takže ahojky. no, to nevidíte. Ale kdyby jsem vám tak vyčistil, tak vidíte. Tak se mějte, skládejte básně a čus!